doufám, že ceny, které budou rozdány těm nejlepším pěstitelům, se budou líbí a že příští rok to navodí opět takovou atmosféru, že se bude v výstavách pokračovat. Já vás tady vítám všechny, co jsem vás pozval a co jste mi pomalý pracovat, ale bez vás by se to nezvládl. Tak první místo získal pan Damek s panem Karaskem dohromady. Druhou cenu dostal jako taky první místo v té druhé kategorii, prakticky zase dostal Michal Tvrde, ale nevidím ho tady. Tady tomu předám, jak se přijde. Dostal to tam za ten koš těch brdí, se přišel pochvalit svým vypěstkem a je to pan Zaruba. Za svoje jablíčka dostane tady kůhu od mnou taky řez. Pojďte si ho převzít. Taky. A doufám, že obohatíte naše členstvo u zahradkářů. Teď druhé místo v té druhé kategorii dostane, tady jsme se rozhodli, že dáme za velké papriky, za velkou hrušku, že dostane pan Kiša ze svojí, jako dostal ten svoje. Já taky. Děkuji, vítám tě do našich řád a děkuji za spolupráci. Jsme se rozhodli, že oceníme paní Vaničkovou za její aranžma a za její práci tady, taky více její. Děkuji. Já taky děkuji za spolupráci. Za třetí místo. Za třetí místo hlavšího žádnou. Děkuji za spolupráci. Takže já vám děkuji všem, že jste přišli. Těším se na vás příští rok. Někteří přišli se podívat na závěr výstavy, tak klidně pojďte dál.